Já jsem prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom. A moje maminka. A tohle můj tatínek. Urania uvádí prasátko Pepa. Sluně Emily. Pepa a její kamarádi jdou dnes do školky. Každé dítě má svůj věšáček, aby si mohlo pověsit kabátek. Dnes tady máme nového žáčka. Je to sluně Emily. Ahoj, Emily! Ahoj. Emily je trošku stydlivá. Kdo pak ukáže Emily, kam si může pověsit kabátek? Já! Stačí jenom jeden. Pepo, ukaž Emily, kam si pověsit kabátek. Ano, paní Gazelo. Každý máme vlastní věšáček. A tenhle ten je tvůj. Emily si věší kabátek na svůj vlastní věšáček. Tak, Emily, co bys dnes ráda dělala? Kreslení, modelování či stavění kostiček? Já nevím. Možná stavění kostiček. A co vy ostatní? Kreslení, modelování, stavění kostiček? Stavění kostiček! Pro páničky, stavění kostiček je ale oblíbené. Každý chce sedět vedle sluněte Emily. Emily, koukni se, položíš jednu kostičku na druhou, takhle. Je lepší, když je položíš vedle sebe. Ne. Ne, spíš takhle, Emily. Miau. Takhle je to správně, Emily. Ne. Ne, Emily, takhle. Děti, všechny krásně pomáháte, ale Emily, jak ty bys hrála s kostkama? Nejsem si moc jistá. Snad bych to mohla udělat takhle. Páj! Sluně Emily je ve stavění kostek moc dobrá. Je čas na hraní. Emily, chtěla bys si jít hrát ven s ostatními? Ano, prosím. Může někdo ukázat Emily, kde si hrajeme? Ano, paní Gazelo. Když je čas na hraní si venku, utíkají Pepa a její kamarádi do školní zahrady. Takového hluku. Pojďme vyzkoušet, kdo je nejhlasitější. Dobře, já jdu první. To bylo docela hlasité. Teď zebra Zoja. Teď ovečka Zuzka. Teď pejsek Dany. To bylo velmi hlasité. Teď já. A já. Ne. Teď já. Pepa je nejhlasitější. Emily, zkus to. Nejsem si moc jistá. Prosím, Emily. Dobře, já to zkusím. No teda. To bylo hlasité. Páj! Udělej to znovu. Emily se už nestydí. Emily, chtěla bys si zahrát mou oblíbenou hru? Co je tvá oblíbená hra? Skákání v blátivých loužích. To je taky moje oblíbená hra. Pepa miluje poskakování v blátivých loužích. I Emily miluje poskakování v blátivých loužích. To vypadá jako zábava. Jupí! I paní Gazela miluje poskakování v blátivých loužích. Všichni milují skákání nahoru a dolů v blátivých loužích. Emily, užila jsi svůj první den v naší školce? Ano, paní Gazela. A vidím, že jsi našla spoustu kamarádů. Ano! Emily je moje dobrá kamarádka. Ne. Emily je i má kamarádka. A moje. A moje. A moje. A moje. Emily, kdo se tobě líbí nejvíc? Líbí se mi Zuzka, Dani a Zoja a Rebeka a Péťa a Pepa. Pro Urania SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011.